Ahoj, já jsem Matěj Okleštěk, je mi 16 let, bydlím v Liberci a zabývám se kuchařinou. Dělám střední školu, kuchaře, výučák. Minulý rok jsem dělal maturitní obor gastronomie, ale to mi nevyšlo. Hold, Praha, co bych tomu víc dal. Mám mladšího bráchu, který mu je 10 a mám s ním společný pokoj, takže nevím, jak to budu stíhat, zvládat. Bývá tady často nalezlej, takže doufám, že mě to od těch videí neodradí. O čem budu točit? Budu točit názorovky. Prostě názory různý, který mě zajímají. Zajímám se hlavně o Facebook, na kterým jsem skoro denně, projíždím ho pořád dokola. A někdy si zastavuju nad tím, jaký tam jsou kraviny, bláboli a blbosti. Kontakt na mě Facebook, Matěj Okleštěk, Ask, to samý Matěj Okleštěk. Frekvence videí, tak na začátku bych začal třeba jedním videem za 14 dní, uvidíme, jak to půjde. Proč to vlastně všechno celý dělám? Dělám to proto, abych něco dokázal. Dneska je spoustu mladých lidí, kteří sedí doma, čumí do počítače, den ode dne, dny plynou a co? Prostě utíká čas pod rukama. Je to zbytečný. Nesejte doma, dělejte něco. Fakt dělejte něco. Teď jsem doma už 3. týden. Přijdu ze školy domů a sedím u Facebooku. Je to fakt strašný. Potom ten Facebook je jak závislost, je jak droga. Je to úplně strašný. Mám hodně volného času, většinou trávím venku, ale teď si chci zabývat těmahle videama. Doufám, že vás to bude zajímat, zaujme vás to a třeba mě budete i dávat lajky, odběry a tak. Takže bych řekl, že pro dnešek je to asi všechno. Děkuji za shlédnutí a tím se s váma loučím. Ahoj.